takhle, kde by vypadala škola. To by bylo super. Dobrý den. Sednout. Tak tohle dneska nebudete potřebovat. Kdy se uskutečily první novodobé olympijské hry? 1896. Jaký je národní sport Nového Zélandu? Rugby. Světový rekord na 100 metrů? 2,58. A teď pozor. Jaký je nejznámější beachvolleyballový hřiště České republice? No přece v Ivančicích. V Ivančicích? Tam žádný není. Zatím. Pomozte nám postavit naše hřiště přes odkaz v bio. Díky.